Dámy a pánové, Ogaři a Cérky, opět po roce jsme na pochodu Slováckými vinohrady, tentokrát na 33. ročníku. Pochod zahájíme stylově, jak jinak než s předsedou Klubu českých turistů, panem Květoslavem Paškem, Klubu českých turistů Hodonín. Tak především jsme rádi, že přijela delegace z tak významného města, jako je Slepičín. Podle toho, kolik vás přijelo, soudíme, že město je dneska úplně vyprázdněné. Pochod je už tradicí, pořádáme ho od roku 1977. V posledních letech máme i několika tisícové návštěvy. Jsme rádi, že můžeme návštěvníkům z celé republiky ze zahraničí ukázat, jak vypadá práce vinařů v tom nejkrásnějším období roku, tedy kdy zraje vinohrad, kdy se sklízí. A vás zveme, abyste ochutnali plody jejich práce. Děkujeme, ochutnáme samozřejmě rádi. Taková moje tradiční otázka, jak probíhaly přípravy, je všechno nachystané? Soudím, že určitě ano. Jsme přesvědčeni o tom, že jsme dobře nachystáni. Pochod chystáme prakticky hned po skončení předcházejícího ročníku. Navázali jsme spolupráci s časopisem Turista, který nám pro účastníky poskytl dostatek čísel svého časopisu jako propagaci, takže každý si kromě popisu trati, kromě diplomu odnese jedno a i několik čísel časopisu Turista a věříme, že někdy v budoucnosti se stane i jeho předplatitelem. Minulý pochod byl velice vydařený, konec konců jako všechny ročníky, kterých jsme se účastnili. Já věřím tomu, že ani letos tomu nebude jinak, přestože to počasí trošičku nepřeje, ale tady už je to v naprostém pořádku. Máme tradici, že k polednímu a popolední se počasí trochu vylepší a že možná i sluníčko bude. Všecko je zařízené. Já bych se ještě zeptal, Klub českých turistů Hodonín má velkou tradici, jestli se nepletu, snad už někde od roku 1922. Jaké akce pořádáte, nebo na co, no je jich určitě hodně, ale na které byste nás třeba pozval, nebo televizní diváky? Tak, jak bylo řečeno, náš klub existuje od 1. července roku 1922. V posledních letech pořádáme zhruba 50 až 60 akcí do roka, čili některé víkendy se konají i dvě akce. Z toho je zhruba 10-12 autobusových zájezdů. Letos jsme se zúčastnili pochodu Klubu českých turistů z jižních Čech až na konec světa, tedy jenom do Bruselu. A měli jsme svěřen pátý úsek v délce asi 170 km v údolí řeky Rýn. Velmi zdařilá akce. Před několika dny se naši členové vrátili z výpravy v rakouských Alpách. Zdolali jsme několik středně vysokých vrcholů v salzburských Alpách. Já bych vám v tomto okamžiku velice rád poděkoval za organizaci celé akce, děkuji samozřejmě za rozhovor. Věřím, že se z tady tohoto našeho rozhovoru stane taková tradice a že se tady za rok zase setkáme. Takže za mě i za televizní diváky mockrát děkujeme za organizaci nádherného pochodu a popřejeme, aby nejenom ten pochod, ale aby všechny ostatní akce Klubu českých turistů Hodonín byly vydařené minimálně tak jako ten pochod. Přejeme vám dneska příjemné zážitky a těšíme se na vaši další návštěvu. Děkujeme moc a naschledanou.